Takže nazdar děcka, vítám vás z mého prvního videa a teďka jsou jenom dvě varianty, jak to může být. Buď jsem zapomněl udělat intro, teďka je to boom, střih, moje jméno a jsme tu. A nebo tu je úplně nadupané intro, takže vidíme se. Tak jsme zpátky. Očividně jsme viděli, jak to dopadlo a dejte mi vědět, jak to vypadalo. Jestli to bylo zajímavé, jestli to bylo originální, anebo jestli to bylo strašné. Jako chybama se člověk učí. Každopádně, aby jsem se představil, já jsem Kuba a momentálně jedu do fitka. A co tam půjdu dělat? Zvedat těžké váhy a sakramentsky si to užívat. Je taková vsuvka, proč jsem vůbec začal natáčet. Strašně dlouho jsem se tomu odhodlával. Říkal jsem si, že ještě nemám na tuto formu, ale řekl jsem si, že víte, kdy je nejlepší zasadit strom? Nejlepší to bylo před 20 lety. A druhý nejlepší čas je právě teď. Takže je právě teď a já jsem se rozhodl, že budu točit. A důvod, proč točit, je to. To byla jenom taková krátká vsuvka. A vidíme se. Zatím. Dobře, tak už jsme v tom fitku. Pičově. Tady už jsme teďka ve Fory Fitness. V tomto fitku jsem teda vyrost. Dáme si jenom rychlou rozcvičku a dneska pojedeme záda. Můžeme jít na to, ne? Dobré, to je první cvik, co dneska pojedeme. Tak je stahování horní klátky na úzko. To je jeden z nejlepších cviků na aktivaci křídel. Důležité je tam ale se vyprsit a snažit se to vzít jako těma loktama. Protože když jdete loktama takto, nahoře to protáhnete celé to křídlo a tady dolů ho krásně stáhnete, jak máte ramena vzadu, to je to nejlepší anatomické postavení prostě pro křídlo. To si to ukážeme. Jdeme to nad matem, ať izolujeme ten bicák, pro hodně lidí si u toho pomáhá bicákem. To je, můžeme na to. Já si u toho vždycky rád i tak protáhnu jakoby dopředu, a to protáhnu tajně. A dole to zase co nejvíce skvíznu. Jinak co se týče dýchání, tak teďka je výdech a teďka nádech. Ale to není nic revolučního, trends. Tak. Tak jde na to. To bude třeba tak 6 až 8 pače, takže je to těžká váha. Tak, pojď. Takže jedlo já už vlastně cvičím. Co se týče jako cvičení, tak cvičím už nějakých 8 let a z toho 6 let mám každodenní režim v posilovně. Tím nemyslím, že vyloženě jídlo jsem začal řešit tak později, ale k tomu se dostaneme potom. Myslím ti tak, že jsem byl si hodně tlustý, jsem dostal skvělý nápad, že budu každý den běhat na pase a myslel jsem si, že bude fungovat, že se navleču do toho typického astronautského oblečku z AliExpressu. Já jsem byl si pocený jak prase, mordoval jsem se, měl jsem odřené kulky, měl jsem prostě spocené půlky a myslel jsem, že to pomůže. Akorát mi nikdo neřekl, že když budu pořád žrat jak hovado a dám si druhý den pizzu, to mám celkem jako je postrádal smysl. Tak to nějak vypadalo, potom jsem se vytáhl a byl jsem hodně hlubený. A všem to začalo tím, jsem tak jednou seděl na gauči a k tomu se dostaneme i k druhé otázce, to je tato. Co mě motivovalo a zároveň díky čemu jsem začal cvičit, byli Simpsonovi, protože já jsem jednou seděl na gauči, měl jsem tak na pupku prostě podloženou misku s chipsama a díval jsem se na jeden díl Simpsonů, ve kterých si Homer Simpson koupil starou činku a udělal 50 000 pače na bicák, měl fakt narchané prasky. A já jsem si říkal, že když to dokážu udělat Homer, tak to zrobím taky, ne? Takže jsem šel za dědou, ten mi dal starou úplně OG činku, fakt takovou tu starou černou s kuličkama na bokách a řekl jsem mu, hej dědo, máš tu činku, co jsem mi chtěl dát, že ty vole, konečně si bych chlap, jsem říkal, jo, jako jo. Já jsem poctivě každý udělal 1000 opaček na bicák,
jsem si odpočítával těch 50 dnů, bo Hummer udělal těch 50 000, 1000 opaček, 50 dnů, 50 000, chápeme se. Potom jsem jednou šel k babičce a řekl jsem jí, že hej babi, já jsem začal posilovat. A ona je, ne si vypadáš Schwarzenegger, ne? A já jsem říkal, hej, jako úplně, jako, ne. Já jsem tedy věděl, že to je herec, ale nevěděl jsem, jak vypadá. A tak jsem si jednou kouknul, co teda ten Schwarzenegger je zač. Viděl jsem tu jeho typickou fotku v San Francisku a jsem si řekl, ty vole. To jsem si řekl, jako také ruky bych asi chtěl mít, no, to je startně jak začal. A potom moje inspirace největší byly předtím ze socek asi Robin Fyzik, Jeremy Buendia, ale nejvíce jsem vždycky táhnul k Zackovi Enslimu. Co se týče české scény, to jsem vždycky sledoval Kubu Angela a jednou jsem byl v jednom jeho videu. Zdravím, intro už nemám. Už jsem rozdal. Jo, já jsem teď napumpoval. Porstal by se mi prosím ještě o to tyčo? Jasně. Na kam? Tu na rameno třeba. Jasně. Máš nabitý rameno, ty vole. Ta výsledka byla competition v klikách, tak. Jo. Jo. Děkuju moc. To musím mít taky. Ten, pokud se to jen k němu dostane, nebo natočíme spolu video, to bude po piči. A tak no, tak jdeme na další cvik. Dobré, teďka pojedeme stahování horní kladky na široko. Tam se budeme soustředit hlavně na středy zad. A pravidlo to je takové, že se do toho lezete, tak se vyprsíte, tam máte krásnou ohnutou páteř a lokty nejedete nějak takto. A lokty máte stejně jako tyčku, zakloníte se a jedete tak dolů. Já to jezdím trošku jinak, protože mám velkou mobilitu v ramenou. Člověk, začátečník by měl jet ideálně takto. Stáhne to, zmáčne to, protáhne se dopředu. Já to akorát jezdím jiným stylem, jelikož mám velkou mobilitu v ramenou a nepotřebuji úplně do toho si vyčerpávat ruce, že to protáhnu a vložně to jezdím takto, já si prostě těma ramenama to stáhuju sám. A když tak si jenom trošku pomůžu dole s těmi loktami, aby jsem to dotáhl. To bylo edukační, a říkali máme trošku větší váhu, tak jen se koukajte. Vždycky dál ještě protáhnu potom, ať je to také fajn, když jsem předjí zranění. Dobré, teďka pojedeme stahování dolní kladky pro změnu, pojedeme to na křídla, vezmeme si tento úchop, to je fajný ergonomický, asi jsou nám tráčky, bo to teďka nebudu třeba. A vysvětlím vám základní princip toho, jak to stahujeme, protože hodně lidí zvedá na ego a potom to vypadá takto. Většina lidí, jak to jezdí, to se na strašně moc váhy a pak to vypadá tak, že cítí ty křídla, protože teďka jsou v tenzi, ale pak udělají toto a přitáhnou a dělají tady tento pohyb. Ten pohyb tam je, ale je úplně jiný kvůli tomu, že když uděláte tady toto, tak použijete momentum, díky tomu, že se vám zapojí střimovače, zatímco správně by to mělo vypadat tak, že se protáhnete dopředu, jedete jakoby pod sebe, taky polooblouk, to je pod sebe, po nohách a až nemůžete dál, to se teprve vyprsíte, ať se to fajně jako je skvíznete. Tím pádem protáhnete úplně nejvíc, ať jsou tu svaly protáhnuté a teďka se nejvíce zkrátíte. A vidíte, že já se dostanu dozadu. Podívejte se z boku, že já se jakoby dostanu dozadu, ale jenom proto, že se vyprsím a prohnu se v těch zádech. Ale rozhodně to nevypadá, že dělám tady toto. Je to pomůžu s těma střimovačma, já nevesluju. Já se snažím zapojit ty křídla pod sebe a vyprsit. Tak, teď si přidáme váhu, můžeme na to, ne? Páseř si brát nebudem, zatím tam není tačíka váh. Tak, protáhnout pod sebe. Výdech, nádech. Můžete si poradit s napětím. A pak to fajně bolí. Já vám ukážu jeden takový můj cvik, který jsem úplně neviděl ještě, ale je úplně super na to, když děláte double bicep, tak chcete mít co nejvíce popnute ty křídla tady. Tak jen, abyste zacílili tuto část křídel, tak potom, co jdete těžké stahování ze spod, si vezmete zase tady toto. A teďka jdete do té nejvíce nepřirozené pozice pro křídlo, a to je, že jste úplně protanutí, máte tam malou váhu a jedete vyloženě jenom tady tento rozsah. Když se kurnete zblízka, tak vidíte, že prostě to křídlo zabírá úplně echt
a fajn strach promačkává. Napumpujete si to úplně extrémně. Já jsem díky tomu dokázal udělat ty křídla z vnější části. No, hodně mi to pomohlo, no. Na to se pak kouknem. Ale fakt zdůrazňuji malou váhu, protože jak jste viděli, tam má úplně ohnuté záda. A když si tam jako chují dáte těch 80 kg, tak vás to zlomí. S tím počítejte. Dobré, všichni chceme mít pořádné křídla. Všichni chceme se postavit a udělat prostě bum, úplně obrovské křídla. Ale jak správně na to? Když si protahujeme křídla, tak hodně lidí a tady to fajn nejvíce protáhnete. Vidíte, že fakt popne to křídlo. A tím pádem, když si vezmeme to stahování horní kladky jednou rukou, je to většina lidí jezdí tímto stylem, že se protáhne a jede dolů, tak to není špatné. Ale je tady možnost, že můžeme jít i větší rozsah. Takže co k tomu uděláme? Jenom se trošku zrotujeme tady. Tím pádem teďka se natáhneme zase tady. Vidíte, že mi krásně protáhlo to křídlo. A teďka jdu a stánu tak k boku. A můžu se úplně nejvíce protáhnout a nejvíce zmáčknout to křídlo. Šup. Potom stačí jenom svepnout ruku a zase jdete a šup, protáhnout, šup, protáhnout, šup. A já už mám teďka tak fajn napumpované křídla a fajně prosítěné, že se musím prostě pochlubit a vidíte, že jsou popnuté ty křídla a to všechno díky tomuto a tomuto cviku v kombinaci. Takže ať to roste. Dobré, teď co mám za sebou ze závody? Mám za sebou asi 5 nebo 6 závodů a všechny zatím Men's Physique. Tento rok už jsem chtěl vyzkoušet klasiky, ale bohužel měsíc před přípravou jsem chytil angínu a sundal jsem 10 kg, to šlo všechno do kytek. Když jsem měl 95 kg, úplně píkově, úplně skvělou formu jsem měl. Ukážu tady, tak jako s těmato proporcemi jsem chtěl jít už do klasiku tento rok, ale jako je minulý, jako 2023, ale bohužel z kostu nemoc se to nepovedlo, takže teď aktuálně jsme v přípravě a chceme jít do Classic Physique, chceme jít na Evels, takže buď 225 nebo 226, uvidí se, jak to bude. Tak jsme si řekli s mojím koučem, že se do toho pořádně opřem a uděláme všechno pro to, ať máme 100 kg a můžeme jít do klasiku. Chceme jít do NPCčka, to je potřeba nabrat hodně moty a myslím, že nějaký ten základ tam je. Pustíte sami front lat spread. Za mě to je popič. Trošku ego, trošku narcis, ale kulturista. Dobré, další cvik, co máme, tak je na trapezi. Pojedeme to s madlama u kladky. Budeme to táhat ze spod a jelikož trapezy mají hlavní funkci elevaci ramen, akorát když stojíte rovně a jedete jako takto, tak to nemá úplně smysl, bo ten trapez tam jako úplně nezabíjat, jak by mohl, je to hodně přetěžovat na ramena. To je spíše, se dole se překloníme, dáme ty ruce dopředu a krásně tak natáhneme. Když se kouknete zezadu, tak to aj fajně jde, vidět, že se to stahuje. Takže chceme tento pohyb. Tím pádem si vezmeme madla, chytneme si to, popojdeme si s tím trošku dozadu, a tady jsme v té tenzi a jsme přiklojeni. A jdeme. A můžete si všimnout, že to vyloženě tahám jenom trapezama, nedělám nic takového, jako je, si pomáhám rukama. Ruce jsou víceméně natažené a jenom pořádně squeeznout, dolů, squeeznout. A říkám mi schválně, řekněte, kolikrát už jsem teďka tento trénink řekl squeeznout, tak mi to prosím napište do komentářů a musím zapracovat na svojím slovníku. Dobré, padla tam i otázka na mě, jaký je můj nejoblíbenější film. A není to tak úplně lehké říct, ale fakt si užívám všechny ty komedie z roku 90 až 2000. Můj oblíbený herec z těchto komedií je Leslie Nielsen. Pro ty, co neznají, tak to je ten šedý pán, úplně bílé vlasy. Hrál třeba v Bláznivá střela, Vesmírná prda, Scary Movie, Superhrdina. Prostě úplně nejlepší typek. A prostě ty staré komedie mají to kouzlo. Já prostě miluji úplně ty tupé komedie, největší také pičoviny, co tam můžou zrobit. Pardon za to slovo, budeme family friendly, tady to pipnu. Takže všechny jako ty hloupé komedie okolo roku 2000. Jak jsem se dostal k závodění? Všechno to začalo tady na tomto místě, protože psalo se léto 2021 a v této celé posilovně jsem byl jenom já
a Libor Škopek, což byl nově tady trenér, pan Profík, vyhrál Diamond Cup, ten byl časně klasifikovaný jako profesionální kulturista. A já jsem tady vítal, ale vídal, jako já jsem ho tady někdy, ale nikdy jsem k němu nepřišel nějak tak. Jarka jsem viděl, že tady jde z řepy, on se tam rozeřívá, teďka šel tady na bench, měl tady naloženou 100 a je ty vole, jsme tu sami, 114 spadne. Tak jsem za ním přišel, že hej, chceš spot? A on že hej, já se rozeřívám, ale můžeš? A je, ty vole, to je moje maximálka. Tak jsme se dali nějak do řeči, mě zajímalo, jak to vypadalo jako hlavně toho závodění. Jak se on cítí jako profi, jestli se mu něco změnilo nebo tak, prostě strašně mě to zajímalo, mě ten sport vždycky zajímal. A on se mě zeptal, a co ty? Dnes někdy zkusit závody? Já jsem říkal, hej, jako já bych chtěl jednou někdy zkusit, ale ještě si nemyslím, že on na to dost svalů, no. Takže Libor řekl, pojď, jdem se na to kouknout. Šli jsme tam do posing roomky, dali jsme kolo posingu a najednou Libor zandal, že tak jdeme na podzim na závody, ne? A že tak jo. Tak najednou jsem přišel domů a že hej mami, já půjdu na závody v kulturistice, a on že prosím. A tak jsem teda podstoupil přípravu, připravili jsme fakt celkem solidní formu. Byl jsem tady ještě dorost, měl jsem jít původně na kondičky, ale nakonec skrz tu formu, co jsme zrobili, jsem šel na pohárovku, na Grand Prix Brno a tam jsem šel do juniorů a i do mužů a v obou jsme skončili na 6. místě. Měl jsem startovací číslo 12 a jsem řekl, že prostě to vyjde. Takže všechno, díky čemu jsem teďka tady, díky čemu mám teďka také pracky, díky čemu prostě vím, jak jíst, vím, jak cvičit, co robit. Tam mě naučil Libor Škopek a já mu to nikdy nezapomenu. A proto s ním musíme vyhrát profikartu, ale ten písíčku. To je Libor, jestli to vidíš, tak ty víš, co nás čeká. A jednou budeme mít video, že prostě letíme na Olympii. Strašně moc se na to těším a jsem mega rád, že jsem teďka kde jsem a můžeš za to ty. Let's go! Dobré, teďka se vám ukážu můj oblíbený finisher na záda. Bohužel tady máme krátké madla, ten to nebude tak efektivní, ale je to taková varianta pulloveru. Tím pádem pullover všichni známe, jenom se překloníte a jde tam o to, že máme zase teďka velkou extenzi toho křídla neboli protažení. Tím pádem, jak jedeme, tak se protáhneme a teďka pod sebe a vyprsíme. Máme natáhnuté ruce a snažíme se dostat co nejblíže k tělu a se protáhnout a stáhnout. Je to skvělý cvik na záda, ale já mám jednu alternativu a jede se to tím stylem, že máte podhmat, nebo klidně nadmat, že vám to vyhovuje, mě více sedí podhmat. Tím pádem, jak jedete, tak jdete takto a tady ze spod podeberete ramena a zapnete zadek ramena u toho. Že pojďte se podívat ke mně, že pod sebe, nahoru a domáčnu ramenama. Teraz protáhnu, zmáčnu ramena, protáhnu a mačkám ramena. Toto tím pádem jezdím na každý trénink zad jako finisher a jakmile to už začne hodně pálit, což ještě nepálí, ale jenom pro edukační obsah, se potom ještě zvednu a jedu takové face pulse. Mně to nejvíce sedí tím stylem, že mám ramena vepředu a jako tak pod sebe jedu. Tady fakt ty záda zadní části ramen cítím nejvíc. Někomu to sedí, někomu to nesedí. 100 lidí, 100 těl. Nemusíte jezdit podle principu, nemusíte jezdit fakt techniku úplně učebnicovou. Hlavně, jak vám to sedí a má aspoň nějaký základ. Chápeme se. Takže teďka vstupujeme do oné místnosti, kde tady toto všechno začalo. Tady toto je naše posing roomka. Zde jsem strávil fakt stovky a stovky hodin posingem, aby jsem se tady naučil. A zde to všechno začalo. Dobré děcka, dáme si teďka tady posing a uvidíme, jak to vypadá, protože já věřím, že v těch Classic Physique jednou fakt udělám poprask. Takže jdeme na to. Moje největší mentor jsou bez pochyby záda. Takže let's fucking go. Stringy.
To je taky rozhodná poza moje, ale správně to mělo být jasně takto, ale tam nevypadá moc dobře, więc spíše jako to pózu. Tímto skvělá. Švýcarky. Taková kafejná póza je celý triceps. Reálně dneska nepodceňujte pózingy, protože fakt je to nalávé a můžete mít si lepší formu, ale potom na závodech se hodíte na pózingu dance. Trénujte. I když máte pandělek. A jinak pro všechny z vás, tady to není kino. Já mám jenom prostě, z toho, až jsem moc tlusý, to mám vytáhané bradavky dance. Pro všechny úchyly, kteří teďka se zrušili, tak nemáte zač. Proč bych já vlastně chtěl začít točit na YouTube? Je to úplně jednoduché. Jelikož jsem dlouho předtím, než jsem začal cvičit, byl hodně ztracený, nevěděl jsem, co v životě dělat, nevím, jaké jsou moje hodnoty, nebyl jsem sebejistý, fakt měl jsem hodně sociální problémy a nestabilní psychiku víceméně. A fakt jakmile jsem odstřelil špatné lidi a začal se plně věnovat tomu, co mě baví, což cvičení mě naplňovalo. Z začátku to bylo, že chci mít velké ruce, chci mít velké kozy, chci mít velké ramena. Ale potom se z toho stalo fakt, že je režim, rutina. Najednou to mělo směr. Bylo to, musel jsem být disciplinovaný, musel jsem fakt kousnout. Fakt v dietě jsem nemohl dělat chybu, nemohl jsem uhnout. Naučil mě to spoustu věcí. A fakt díky tomu, co všechno mi to cvičení dalo, jsem nejšťastnější na světě. A to je moje message pro toto video. Já nechci, abych prostě točil kvůli tomu, že chci mít views, chci prostě být slavný, chci prostě, ať mě každý vidí. Já bych byl rád, kdybych třeba z těch 1000 slednutí, kdyby to mělo, se našli třeba jenom 3 lidi, které to motivovalo a dostali by tu myšlenku, že hej, tak mohl bych to zkusit, mohl bych fakt vydržet díl. To je třeba proč pořád přidávám na Instagram nějaké fitness věci, něco ohledně cvičení, nějaké progresovky prostě, ať se děcka nezdávají, ať to prostě vydrží. Protože v dnešní době všichni rychle všechno vzdají a představa, že by měli 6 let konzistentně něco dělat, je nemožná. Ale dejte tomu aspoň 3 měsíce a stane se z toho zvyk a nikdy nevíte, kam vás to dotáhne. Můj efekt motivních křídel byl takový, že já jsem reálně ležel na gauči, měl jsem na pupku chipsy, díval jsem se na Homera Simpsona a najednou jsem tady. Budu se snažit vyhrát profikartu jako kulturista a žiju svůj život. Miluju ho, miluju svoji práci, miluju to, že můžu trénovat lidi, předávat jim moje know-how a vidět, jak to, co strašně moc pomohlo mně, pomáhá ostatním. Takže i kdyby toto video mělo mít 200 zhlédnutí a z toho jeden člověk si řekl, že začne cvičit, tak já budu prostě spokojený. Takže to je ono, to je ta message. To je moje message pro toto video a můj cíl na sociálních sítích. Dnešek byl první den, kdy jsem natočil nějaké video, strašně mě to bavilo. Takže doufám, že to bude bavit i vás. A budeme moct se tady sdílet naše cesty a navzájem se motivovat. Takže dejte mi odběr, dejte mi lajky, komentujte něco pěkného, třeba co vás motivovalo, nebo jak jste se dostali k tomuto videu. Nebo třeba kolikrát jsem teda řekl to squeeznout. A ještě mi dejte follow na Instagramu, protože tam jsem fakt denně a odepisuju každému. Takže děkuji za pozornost a vidíme se.